Vaše téma. Otřesná stránka na Facebooku vybízí k týrání zvířat. Tohle už není recese, je to trestný čin. Po autorovi pátrá policie. Půjde sedět. Jeden z profilů Facebooku propaguje týrání zvířat. Zřejmě to začalo jako recese s úmyslem provokovat, ale už to přerostlo do té nejhrůbozrnější propagace týrání. Krátce po tom, co se brutální fotografie a záběry objevily na Facebooku, zahltili náš e-mail svými vzkazy zděšení diváci. Všechno už řeší policie i ochránci zvířat. Musíme upozornit, že záběry, které uvidíte, jsou skutečně děsivé. Na druhou stranu ale rozhodně stojí za to vidět, jakou krutost někteří z nás považují za vtip. Normálnímu člověku zůstává rozum stát nad tím, jak mohl vůbec někdo něco tak strašného udělat a pak takové fotografie ještě volně zveřejnit na internetu s hloupými komentáři. Nepochybujeme o tom, že mnoho z těch lidí si odporné fotografie stáhlo někde na internetu, ale přesto je tohle vtipné. Kde se v lidech vůbec bere takový sklon k agresi a brutalitě? A kde se v jiných bere taková hloupost, že podobné fotografie ještě šíří? Uživatel, který si říká Miroslav Pták, dokonce chce uspořádat happening na 30. června, který nazval Dnem týrání zvířat. Majitele domácích mazlíčků, kterým jsme ukázali, co se na internetu objevilo, nad vším jen nechápavě kroutí hlavou. K tomu mám odpor a vždycky mi děsí, když tam něco takového najdu. Třeba týrání zvířat, to jsou otřesné snímky. To je strašný, to dělat zvířatům. Vůbec by to člověka nemělo ani napadnout. To se mám rád, že jo, neudělal bych takovouhle většinou. V tomto případě se jedná, a to bez jakýchkoliv pochybností, o trestný čin týrání zvířat. Pro takovýto čin, který je páchán zvlášť surovým způsobem a na více zvířatech, tak stanoví trestní zákoník trest odnětí svobody v trvání až 5 let. Já se domnívám, že v té konečné fázi by měl být uložen trest při samé horní hranici trestní sazby. Stránku, na kterou jste upozornili vy diváci Prima Family, jsme předali policii. Několikrát byl už vyzván i administrátor Facebooku, aby brutální záběry týraných zvířat a celý profil propagující týrání okamžitě zablokoval. Dnes jsme od vaší redakce televize Prima obdrželi oznámení na podezření ze spáchání trestného činu týrání zvířat. Tímto případem se budou nyní intenzivně zabývat místě příslušní policisté. Jsem velice zhrozená, že existují v české společnosti lidé, kteří otevřeně a naprosto bez skrupulí propagují násilí na zvířatech. Podporují tím samozřejmě jednak tedy týrání zvířat nebo jakékoliv prostě kruté zacházení se zvířaty. Na facebookovém profilu Den týrání zvířat je naštěstí většina těch, kteří se na vlastní pěst snaží zjistit, kdo je autorem stránky, a na zveřejněných odpornostech se nepasou jako někteří přispěvatelé. Začínám se stydět za to, že jsem z Česka. Opravdu nechápu, proč to těm němým tvářím děláte. Třeba vás něčím naštvou, ale to není důvod k tomu, abyste je týrali, ba i hůř zabíjeli. Tahle stránka je ubohá jako ti lidé, kteří týrají zvířata. Jsou jenom ubozí človíčci. Když týrají zvířata, myslí si, že jsou hrdinové, ale doopravdy jsou velké zrůdy. Bohužel ale ne všem je krutost cizí. Někteří primitivní jedinci si u vlastních příspěvků na stránce ukájejí své zvrácené ego. A pokud tohle má být vtipné, pak se teď budeme všichni smát. Tak jsem před chvíli přijel z útulku. Bohužel tenhle pes se mi už nevešel do dodávky. Tak jsem ho alespoň přivázal za auto. Vylil jsem si polévku, když jsem ji nesl ke stolu. Pomyslel jsem si, že za to může můj hloupý pes, tak jsem ho za trest narval do mrazáku a zajistil koštětem. Podáme určitě oznámení nebo trestní oznámení na Policii České republiky. Trestnímu stíhání se nevyhnou ani lidé, kteří laicky řečeno takovému činu napomáhají, organizují, navádí. Jenže nejsou to jen fotografie s komentáři. Někdo sem umístil i odkaz na neuvěřitelně brutální video, které následovalo po zprávě uživatele Mara Drobilič. Když je takové horko, tak bych mohl pejska ochladit benzínem. Co říkáte? To, co se na něm odehrává, zveřejnit nemůžeme. Je to neuvěřitelně brutální a kruté. Všichni z nás by si měli uvědomit, že živé zvíře je vnímající bytost, že zvířata cítí stejnou bolest jako lidé a stejnou touhu žít. To znamená, že všichni bychom je měli chránit. Naší zodpovědností je opravdu chránit a bránit práva a zájmy zvířat a samozřejmě pro ně zajistit co nejpřijatelnější životní podmínky. Neméně důležitou otázkou je, aby se společnost v takovýchto případech zamyslela nad tím,
kde je příčina takovéhoto brutálního jednání. Já bych asi v tomhle případě aspoň na chvilku teda toho člověka, kterýho to napadlo, jako přivázat toho pejska za dodávku, táhnout ho, já bych ho tam na chvíli přivázala taky. Otřesné záběry lidské zrůdnosti, které se dnes objevily na Facebooku, nejsou bohužel těmi prvními. Pokud se i vy s něčím takovým setkáte, nahlašte správci webu, aby profil ihned zablokoval. Všechno oznamte také na policii. Nepochopitelné krutosti vydávané za vtip, legraci nebo recesi. Tak bychom se asi všichni měli smát. Vladimír Procházka, Prima FTV.